Dobrý den, prosím vás, nevíte, kde je podatelna? Promiňte, já jsem nevěděla. Ne, počkejte, já vám poradím. Musíte zpátky dolů po schodech, chodbou vlevo a na konci chodby kancelář 101. Lidi to často míjí. Aha, tak děkuju. No, nemáte za co. Naschledanou. Kdo chce zvítězit sám nad sebou, nesmí se jít z cesty.